Říká vám něco tato ikonická tvář? Pokud jste dosud nežili bez připojení k internetu, tak už jste ho nejspíše viděli, jelikož poslední dobou se s ním můžete střetnout snad na každém rohu sociálních sítí. Avšak víte, kdo vlastně za tímto obličejem stojí? A jak se mu během pouhých pár měsíců podařilo získat přes 80 milionů followerů na TikToku a více než 26 milionů followerů na Instagramu? Pokud vás to zajímá, tak jste tu na správném místě, jelikož tohle všechno a mnohem více se dozvíte v tomto videu. Tak pojďme na to. Tato rostoucí 21letá internetová hvězda se jmenuje Cobain Lame. Na sítí vystupuje pod zkratkou svého jména Cobby. Narodil se 9. března 2000 v západní Africe, a to konkrétně ve státu Senegal. Své soukromí si drží poměrně dobře v tajnosti, takže o zbytku jeho rodiny toho moc nevíme. Avšak víme, že pochází z italsko-africké rodiny. Narodil se v Africe, ale v jistém bodě svého života se odstěhoval do Itálie. Kdy přesně to bylo, to nevíme. Víme však, že s rodinou se do této země přestěhoval ještě před střední školou, jelikož na tu chodil již právě v Itálii. Nyní žije v malém městečku Kivaso, které je na severu země, co by kamenem do hodil od metropole Turín. Už za sebou máme rychlý průlet historií, tak se můžeme podívat na to, jak se vlastně dostal k točení videí na TikTok. Pořádně s vydáváním videí začal minulý rok během karantény. Ukázalo se, že si zvolil právě ten nejlepší čas na odstartování své kariéry. Mnoho lidí tvrdlo několik měsíců doma a hledali jakýkoliv způsob, jakým se zabavit. A právě sociální sítě se společně s hrami staly jednou z nejoblíbenějších aktivit v tomto těžkém čase. Cobbymu se tak povedlo během pouhých 3 týdnů získat neuvěřitelných 20 milionů sledujících. To bylo v jeho největším píku. Zpočátku, když stvořil nějaké skeče, které netvořil z témat, které ho nejvíce vytáhly, tak ten růst byl pomalejší. No ale díky čemu získal svůj největší úspěch? Alfa a Omega jeho obsahu bylo a stále je zesměšňování DIY triků. Asi každý z nás už někdy viděl video titulované Top 10 triků, které vám neuvěřitelně ulehčí život. Zpočátku se s ním jak tváří alespoň trochu seriózně, ale jakmile přejde na první v ozovkách fantastický trik, tak zjistíte, že se jedná o nesmyslnou a nelogickou hloupost. Normálně smýšlejícího člověka by nejspíše nenapadlo nic podobného dělat, jelikož se jedná o kontraproduktivní ztrácení času, které vám ve finále nepřinese nic k užitku. Cobby se právě takovýchto tričků chytil a ve svých videích se jim začal vysmívat. Ukazoval v nich totiž, jak provést daný úkon, který má fígl usnadnit, třikrát efektivněji, rychleji a hlavně jako normální člověk. Ve svých videích moc nemluví, ale když už, tak nejčastěji používá nečekaně angličtinu či italštinu. A za celé své působení na TikToku už videí natočil téměř 900. A v žádném z nich nesmí chybět jeho výraz s roztáhnutými rty a ironický pokrčení rukou. Právě tato jeho gestikulace a výraz se staly pověstným a jsou tak neodmyslitelnou součástí jeho internetové persony. A jak už jsem říkal, Cobby si vybral snad ten nejideálnější čas k započení své kariéry. Hleda lidí během karantény tvrdla doma a hledali cokoliv, čím by se mohli zabavit. A tím cokoliv se u mnoha z nich stal právě Cobby. Takto se začala rodit hvězda, která se momentálně nachází na třetí pozici žebříčku nejvíce sledovaných TikTokerů. Nad ním se nachází už jenom Addison Rae a Charlie D'Amelio. Krom TikToku má Cobby účet i na Instagramu jménem Cobby00, kde se mu povedlo nastřádat již téměř 27 milionů sledujících a postnul již necelých 125 příspěvků. U jednoho svého videa pobídnul své fanoušky, aby do komentářů naspamovali zavináč Zuck, což je účet nechvalně proslulého Marka Zuckerberga. Cobby se následně dočkal reakce od samotného zakladatele Facebooku, který mu pod příspěvek mrsknul palec nahoru. Krom tohoto má i YouTube kanál, kde se však ještě žádné video od něj neukázalo. Před nedávnou dobou si skryl počet odběratelů, ale těsně předtím jich měl 16 000. A jelikož nevydal ještě vůbec nic, tak se toto číslo nejspíše moc nezměnilo. Jeho účty na sociálních sítích má pod palcem italský sociální manažer Reggio Alessandro. Cobby však není jeho jediným svěřencem, ale Reggio kontroluje dohromady 179 účtů dalších influencerů, mezi kterými se nachází i nějaká ta známější jména, hlavně na italské scéně. Cobby má také přítelkyni, se kterou se občas ukazuje ve svých videích. Jde o 18letou Zairu Nucci, která pochází ze Sicílie a na svém Instagramu má něco přes 117 000 sledujících. Původně se prý Cobby a Zaira potkali přes sociální sítě a později se dali dohromady. Cobby je taktéž velkým fanouškem basketbalu, což už párkrát dokázal ve svých snímcích na TikToku. Zbožňuje Los Angeles Lakers a jeho největším idolem je jeden z nejlepších hráčů basketbalu všech dob, LeBron James. Když nesportuje, tak rád cestuje nebo přečte dobrou knihu. A tohle byl Cobby Lame, jeden z nejrychleji rostoucích influencerů v poslední době. Snad se nám podařilo vám trochu podokrýt jeho minulost a dozvěděli jste se zde něco nového o něm. Myslím, že se od něj dočkáme ještě velkých věcí, protože start kariéry má velmi slibný. Nechme se překvapit, uvidíme, čeho se dočkáme. Tohle pro dnešní video všechno. Lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte. Jo a YouTube si myslí, že tohle video se ti bude líbit. Tak snad má pravdu. Mějte se a zatím ahoj.